50 různých značek motocyklů, osobních a nákladních automobilů, zemědělské i stavební techniky. K tomu nabitý doprovodný program a celá řada soutěží o hodnotné ceny. To byl letošní autosalon integrované střední školy automobilní v Brně. Jedna z největších akcí svého druhu se v areálu školy na Křížíkově ulici konala už po 6. My jsme před už 7 lety, protože jednou jsme autosalon neorganizovali z důvodu covidu, přemýšleli, jak oslavit 60. výročí školy a přišlo nám fajn ho oslavit společně prostě s širokou veřejností, která má zájem o auta. A proto jsme se rozhodli uspořádat autosalon a protože ta akce měla úspěch, měli oni zájem partneři, kteří nás podpořili, široká veřejnost přišla v hojném počtu, tak jsme se rozhodli v podstatě ten autosalon organizovat každý rok, vždycky takhle v podzimních měsících. Brány do areálu se otevřely 2. říjnovou sobotu v 9 hodin ráno. Všem návštěvníkům zůstali do kořán až do pozdně odpoledních hodin. K objevování či zážitkům vybízel doslova každý kout. Mezi hlavní části programu patřily ukázka vyproštění zraněných osob z havarovaných vozidel, simulovaný zásah městské policie se psovody nebo kaskadérská show. Návštěvníci se také mohli projet historickým autobusem, prohlédnout si protiatomový kryt anebo se zúčastnit některé z atraktivních soutěží. Můžou vyhrát nějakou atraktivní cenu, ať jsou to různé dárkové předměty partnerských firem, nebo je to zapůjčení vozidla na víkend a podobně. Cílíme hlavně na rodiny s dětmi. Snažíme se tu akci konceptovat tak, aby to opravdu byla zábava. Chceme společně s partnery zpropagovat ten motorismus jako takový. Chceme samozřejmě při té příležitosti připomenout, že ta škola existuje a že máme nějakou poměrně dlouhou tradici, že se věnujeme výuce autooboru, ale primárně se opravdu snažíme společně se zaměstnanci a žáky školy uspořádat akci pro širokou veřejnost, tak aby se měli možnost tady v Brně pobavit ti, kteří auta zajímají. My jsme na této akci byli i loni a protože se nám tady strašně líbilo, tak jsme se letos rozhodli, že přijedeme zase. Je tady čím dál tím více modelů aut, moderní jako technologie a mě teda vždycky nejvíce líbí kaskadérská show. Já se těšila hodně mě na tu kaskadérskou show a na to, kde budou ukazovat policajti a záchranáři ty různé akce. Mně se dneska nejvíc líbila kaskadérská show a policajti se psovadoval. Dneska se ještě chystáme na ten kryt a ještě se chceme projet starým autobusem. Kromě zábavného programu se účastníci autosalonu mohli seznámit s chodem samotné školy. Integrovaná střední škola automobilní letos zahájila už 67. školní rok. V 15 různých oborech se zde aktuálně připravuje více než 12 stovek žáků a žákyň. V rámci autosalonu byl k návštěvě přístupný celý areál, včetně jednotlivých dílen a praktických ukázek výuky. Chtěl bych moc poděkovat všem partnerům, kterých je 55, proto je nebudu všechny detailně vyjmenovávat, ale bez nich bychom určitě zorganizovat tuhletu akci nezvládli. Ale velké poděkování patří taky 70 kolegyním a kolegům, kteří se podíleli jak na organizaci toho dnešního dne, ale i samozřejmě v dlouhodobých přípravách, tak aby se tady všichni návštěvníci bavili a cítili dobře. A s tou organizací nám pomáhá i 80 našich žáků, kteří dobrovolně tady s námi stráví víkend a pomáhají nám se všemi těmi aktivitami. Takže velký dík partnerům, kolegyním, kolegům za to, že se nám podařilo uspořádat tuhletu krásnou akci pro širokou veřejnost.